Tady na horách je vody dost, za to v nížinách jsme si ji letos moc neužili. Jak se voda pohybuje v krajině a kde se ztrácí? Co všechno s tím člověk dělat může, co všechno dělá a dělat by neměl? To budou témata letošního ročníku Ekofilmu, který se bude konat od 10. do 13. října tradičně v Brně. Přijďte nejenom na mnoho zajímavých diskusí, doprovodný program, ale především na vybrané a velmi zajímavé filmy s touto tematikou a s tematikou ochrany přírody a životního prostředí.